Stojí na kopcích, štíhle a vznešené, a zhlíží dolů do krajiny. Staví se jen v dobách hlubokého míru a za jediným účelem. Poznes člověka a jeho ducha alespoň na chvíli nad povrch země. Rozhledny. Turisty přitahují jako magnet střelku kompasu. Rodinám poskytují cíl procházek, milencům soukromí, putujícím romantikům nezapomenutelné zážitky a všem dohromady možnost vystoupat na vrchol a získat tak nadhled nad krajinou, nad lidmi, nad životem a nad smrtí. Rozhlédni se, člověče, než tě život mezi prsty uteče. Opust svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší jen rozhledny. Nejstarší rozhledny stojí v naší krajině už bezmála 200 let. A přece zatím málo koho napadlo, že každá z nich je uměleckým dílem, že každá z nich je originál. Je to však opravdu tak. Za každou z těchto věží lze najít jméno architekta, který s ní spojil svůj um a své jméno. Který dlouho musel myslet na to, že jeho dílo se na dlouhou dobu stane daleko viditelnou dominantou kraje. Kdo byli ti, kterým vděčíme za o něch více než 300 rozhleden, které na našich kopcích stály? Díky rozsáhlému archivu pana inženýra Jana Nouzy, který je asi naším největším odborníkem, dá se říct přes rozhledny, víme, že zakladateli a podporovateli těchto staveb byly různé skupiny obyvatelstva, ale zároveň i různé spolky. Na prvním místě samozřejmě české a německé turistické organizace, dále pak městské a okrašlovací spolky, zájmová sdružení přátel přírody, spořitelny, které chtěli svým vkladatelům dokázat, jak jsou bohaté a jak myslí na rozkvět obce, tělovýchovné či dokonce nábožensky orientované spolky. Řada rozhleden však vznikla v režii soukromých osob, především bohatých majitelů panství či továren. Ale rozhledny stavěli i lidé bez modré krve. Aktivní bývali například hostinčtí a provozovatelé chat, kteří byli vedeni snahou přilákat do svého podniku co nejvíce návštěvníků a samozřejmě také romantici, podivíni či muži, kteří se chtěli vytáhnout před svými manželkami. Byly doby, kdy se u nás v našich zemích všechno, hospody, silnice, názvy měst, cesty, dělilo na české a německé. Pochopitelně to mělo svoje důsledky i v turistice. V pohraničí vlály nad německými rozhlednami červeno-černo-žluté prapory. Německé turistické příručky zmiňovaly a doporučovaly pouze německé podniky. Podobně se chovala i část české veřejnosti. Nad českými rozhlednami a chatami se obvykle vlnily červeno-bílé prapory. České turistické příručky doporučovaly především české podniky. Snaha o podporu německého nebo českého živlu někdy působila velice kladně, protože to byl jakýsi motor. Předháněli se mezi sebou, třeba například ve výstavě rozhleden. Na druhé straně to mělo svoje i negativní důsledky. Mnohdy docházelo z jedné nebo z druhé strany ke zničení díla. Tak to dopadla chata klubu českých turistů na zvyčejně po nájezdu německých vandalů na Velikonoce roku 1909. Výsledek řádění se dostal dokonce na pohlednici. Možná vám to připadá třeba trošku anachronické, ale proč by i dnes nemohli vlát z našich rozhleden vlajky? No řekněte, není to pěkné? Podívejme se na počítačovou mapu naší republiky a rozdělme si rozhledny podle jejich stavitelů. Asi vás nepřekvapí, že na počátku se stavitelé rekrutovali především z řad šlechty, tedy soukromých osob. V 80. letech 19. století se jako první do budování rozhleden pustili německé spolky. Jejich nadvláda trvala až do roku 1918. Za první republiky se situace úplně obrátila.
Do čela turistického hnutí v Československé republice se postavil Klub československých turistů. Jeho členská základna, která se rychle rozšířila až na 100 000 členů, se významně podílela na budování rozhleden. Snad ještě pro úplnost. Klub českých, později československých turistů, postavil zhruba tak asi 50 rozhleden. Na druhé straně však musíme přiznat, že zvláště v pohraničních oblastech se o výstavbu rozhleden zasloužili místní, regionální německé spolky a ty jich dohromady postavili tak asi kolem 80. Navrhnout a postavit takovou rozhlednu, jako je tato na Bramberku, patřilo ke stavovské cti pánů stavitelů a architektů. Na každou významnější stavbu, jako je například tato rozhledna na Proseckém hřebenu, se vypisovaly konkurzy. Na každý z nich, tedy i na konkurs na tuto rozhlednu na Tamalském špičáku, se hlásili přední architekti. Na druhé straně je pravda, že spolky mývaly své kmenové architekty tady na Liberecku a na Jablonecku. Nejznámější byl pan architekt Robert Hemrich. Narodil se v Jablonci roku 1871 jako syn zámečníka. Vystudoval libereckou průmyslovou školu a stavitelské zkoušky složil v Linci. V roce 1902 se stal samostatným architektem. Vyšel z tvaru německé neorenesance a postupně dospěl k vlastní formě secesního stylu. Jeho rozhledny vykazují i vliv amerického architekta Henry Hobsona Richardsona. Ten kombinoval kyklopské zdivo s hladkými plochami. Architekt Hemerich zemřel v Jablonci v roce 1946. Navrhl jak všechny předešlé rozhledny, tak i tuto na Černé studnici. A taky ještě jednu dřevěnou, která už pochopitelně nestojí. Takže realizace pěti rozhleden ho vlastně staví, dá se říct, do čela rozhlednových architektů. Z českých architektů musíme na prvním místě jmenovat Vratislava Pasovského. Ten navrhl tuto rozhlednu na Svatogoru. I tuto rozhlednu na Čerchově. Vratislav Pacovský spojil svůj život s Klubem českých turistů. Byl jeho předsedou od roku 1890 až do roku 1914, tedy celých 25 let, a úspěšně jej provedl nejtěžším údobím jeho existence. Mezi architekty, kteří se podepsali pod plány rozhleden, patří celá řada významných osobností. Jmenujme aspoň jednoho z nich, architekta Dušana Jurkoviče. Ten se podepsal právě pod plány a konstrukce této rozhledny a chaty zde na Dobrošově u Náchoda. Architekt Jurkovič měl v tu dobu za sebou takové stavby jako Beskydské pustevny, Luhačovický lázeňský areál, přestavbu zámku v Novém Městě nad Metují. Už v roce 1912 předložil návrh na stavbu originálně pojaté horské chaty se 24 metrů vysokou rozhlednou, avšak jeho realizace byla na dlouhou dobu odložena. Položení základního kamene se konalo při příležitosti 70. narozenin Alojze Jiráska, který také osobně poklepal na základní kámen. Tenkrát ten slavný den sem přišlo několik desítek tisíc lidí. A každý z nich, mimo nějaké občerstvení, které si jistě sebou vzal, nesl zvláštní věc, nebudete mi to věřit, cihlu. Ano, obyčejnou cihlu jako materiál do základu pro tuto stavbu. Zvedni se, člověče, než ti život mezi prsty uteče. Opust svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Turistické hnutí a turistické kluby u nás pojmenovávali nejenom cesty, stezky, horské chaty, vyhlídky, ale i rozhledny. A protože velká část jich byla vybudována za staré monarchie, tak je na bílé dní, že nejčastějším používaným jménem, kterému byl vzdáván hold, byl císař František Josef I. V Čechách a na Moravě bylo císaři Františku Josefu I. přisouzeno 12 rozhleden. Klínovec, Dobětická výšina u Ústí nad Labem, Letná v Teplicích,
Mostka v Litoměřicích, Žalí, Hostín, Biskupská Kupa, Hora svaté Kateřiny, Tarvalský špičák, Kohout u Benešova, Planá u Mariánských lázní. Jistě jste si povšimli, že rozhledny, které dostali milostivý souhlas od císařské kanceláře, museli splňovat nejvyšší kritéria kvality. Svou rozhlednu měla i manželka panovníka císařovna Alžběta na Chlumu u Děčína. Syn Rudolf na Libíně u Prachatic. A jeho manželka princezna Štefánie na Špičáku u České Lípy a v Karlových Varech. Arcivévodkyně Zita na Blatenském vrchu v Krušných horách a řada dalších potentátů tehdejšího veřejného života. Zmiňme se však ještě o jednom jménu. Jménu, které sklízelo obdiv v sousedním Německu, zatímco v Rakousku-Uhersku se příliš netěšilo velké oblibě. Tušíte správně? Železný kancléř Otto Bismarck. A tato rozhledna u Aše na Háji, to byla původně Bismarckova rozhledna. Ano, o rok později, v roce 1904, zde na Tanečnici ve Šluknovském výběžku, i toto byla původně Bismarckova rozhledna. A nakonec v roce 1909 byla otevřena tato Bismarckova rozhledna na Zelené hoře u Chebu. Naštěstí máme i rozhledny se jmény sympatičtějších osobností. Rajzovou chatu na Zvičině, Tichánkovou rozhlednu na Táboře, Simlovu a Pikovu rozhlednu v Plzni, Kurzovou věž na Čerchově a Ejemovu chatu s Frotsoldovou rozhlednou na Stříbrníku u Lounu. Samozřejmě některá jména nám dnes už moc neříkají, ale není to chyba těch rozhleden, jako spíš nás, kteří nepěstujeme svou národní paměť. Už jsem zažil změnu názvu tolika ulic, náměstí, dokonce i měst. A tomuto, dá se říct, našemu národnímu svérázu neunikla ani tato stavba, která stojí tady na výšině věčného života v Karlových Varech, tak abych to nepopletl, já to raději přečtu. Původně byla otevřena jako rozhledna korunní princezny Stefánie, čili Štěpánky. Po převratu v roce 1918 se z ní stala Štifterova rozhledna, po roce 1945 Stalinova vyhlídka, po jeho pádu až do dnešních dnů Gétova vyhlídka. Doufám, že do mé smrti se to už nezmění. Mimochodem, žádná z rozhleden a vyhlídek v Karlových Varech už nenese své původní jméno. Tato na Doubské hoře se kdysi jmenovala Gottwaldova. Dnes se vrátila k svému původnímu jménu Aberg. A z vyhlídky císaře Františka Josefa I. se stala vyhlídka císaře Karla IV. Tato původně Kudlichova, později Benešova rozhledna se dnes se jmenuje Diana. No řekněte sami, Diana, Štěpánka, Milenka, Rozálka. Nejsou tato půvabná ženská jména jakoby ušitá na rozhlednu? Všeobecně panuje představa, že to, co rozhledna, to originál. A přece jsme našli výjimku. Podívejte se na tuhle. Jmenuje se Hýlačka a stojí nedaleko Tábora. Navrhoval jí profesor pražské techniky Teodor Petřík. Dal jí originální podobu inspirovanou husitskou minulostí města. Výstavbu husitské hlásky organizoval a financoval Klub českých turistů. Slavnostně ji otevřel v roce 1921. Byla to jedna z prvních staveb tohoto druhu v Osvobozené republice
A proto dostala jméno Rozhledna svobody. Jsme zhruba 200 kilometrů východněji nad městem Žamberk. Když se v roce 1931 rozhodli místní radní na kopci svaté Rozálie vedle kapli postavit rozhlednu, tak přišel okresní hejtman Kobliha s návrhem požádat o stejný projekt, jako je v Táboře. Poprosili tedy pana profesora Petříka, ten kupodivu souhlasil, a tak o rok později, v roce 1932, vyrostla tato Tyršova rozhledna. Dnes se říká Rozálka. Takže je to o 11 let mladší sestra Táborské rozhledny. Toto je rozhledna na Velkém Blaníku. Není sice věrnou kopií dvou předchozích, už také tím, že je dvakrát tak vyšší, ale zdroj inspirace se nedá zapřít. Pro informaci jenom dodávám, že je postavena v roce 1941 a vysoká je 30 metrů. Existuje také několik málo případů, kdy naše rozhledna má svého dvojníka v zahraničí. Porovnejte si obrázek dnes již zmiňované Goethovy rozhledny s rozhlednou na vídeňském vrchu Hermannskogel. Bohužel u rozhleden budovaných v současnosti nelze mluvit o nějaké architektonické originalitě. Tato rozhledna a telekomunikační věž zároveň postavená nedaleko písku na kopci zvaném Jarník je snadno zaměnitelná s touto věží na Andrelově chlumu. Či s touto rozhlednou na Hořickém chlumu. Představují moderní řešení, kde se spojily jednak zájmy telekomunikační se zájmy turistickými. Nevím, možná, že se mýlím, ale zdá se mi, že tyto rozhledny jakoby ztrácely onen smysl pro jedinečnost, který byl rozhlednám vlastní. Ano, k dotyku s rozhlednou patří dotek s něčím originálním, jedinečným. Stejně tak originální a jedinečný je i výstup na ní a pohled do kraje. Dopřejte sobě, svým nejbližším, svým přátelům a známým takové ojedinělé chvíle. Pomohou vám vysmeknout se toku času. Pomohou vám zapamatovat si vteřinu věčnosti, která se ukrývá na dně každého pohledu do odvěké tváře krajiny. A proto vzhůru na rozhledny, jasná jitra a pěkný výhled. Rozhlédni se, člověče, než ti život mezi prsty uteče. Opus svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Jen rozhledni, rozhledni se, tím netají, že nás lidi rádi mají. Blaník a kleť, Sněžník a Děd, tolik krásy prostě nelze nevidět. Všechnu tíhu na duši, všechny slzy osuší ti rozhledna. Pohledna nabízí své ochozy, na nich nejsme jenom malí ubozí. Z nich lze volat do kraje, lidi podívejte, tohle krása je. Rozhlédni se, člověče.